Pardubice, hlavní nádraží. Vlak Eurocity číslo 120 Košičan ze směru Košice přijel k nástupišti Českých. Vlak dále pokračuje ve směru Polí, Praha Libej a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 34 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 3, kolejí 4. nastupujte do posledního vlaku číslo 8624 ve směru Pardubice, Svítkov, Pardubice, Opočiny, Valy, Přelouče, Přelouč, Lhota pod Přeloučí, Řečany nad Labem, Chvaletice, Košice, Týnec nad Labem, Záboří nad Labem, Starý Kolín, Polík, Praha Libej a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 37 minut.